Jo, co guys, já vlastně tam dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu, jak se můžete jednoduše dostat do North Yangtze. Všechno, co budete potřebovat, vám dneska ukážu. Nepotřebujete k tomu kamaráda nikoho. Pokud chcete ale s kamarádem mít, bude to pro vás takový trošičku lehčí, protože nebudete muset čekat na random hráče. Jako první věcí je, abyste si vytvořili svůj vlastní deathmatch. Já doporučuji tenhle ten deathmatch umístit do doku, přesně na místo, kde to dávám já. Je to vlastně nejbližší místo k North Yangtze a dejte si tam vehikly, jakožto speciál a opresor MK2. Udělejte si celý deathmatch, otestujte ho a můžete ho uploadnout. Nejdřív si ho uložte, dejte zveřejnit a uložte si ho. Pokud nevíte, jak se deathmatch dělá, je to jednoduchý, dáte si options, dáte si online, tam si dáte create, budete v creator modu, tam si dáte deathmatch, jednoduše si doletíte až do těch doků, tam splníte všechno, co máte, jednoduše umístit spawn pointy, místa vlastně, kde se budete objevovat, dát si tam ty vozidla, udělat nějakou fotku, popsat, dát tomu title, popisek a tak podobně, uložit, zveřejnit a můžete se vrátit do GTA Online. Jakmile to máme uložený, dáme si options, půjdeme do onlineu, dáme si jobs, Rockstar Created, dáme si Survivor a najdeme si přesně tenhle ten herní režim, který právě můžete vidět na obrazovce a jednoduše se ho bookmarknete. Buď to mezerníkem nebo kostičkou, pokud jste na PlayStationu. Jakmile to máme hotový, půjdeme znovu do nastavení online a vytvoříme si svůj vlastní playlist. Dáme si playlist, dáme si bookmark job a první, co si tam dáme, je ten oficiální vlastně job od Rockstaru, ten si tam přidáme. No a hned jako druhý job si přidáme ten náš. Jednoduše uložíme a pustíme tenhle ten playlist. Jakmile jsme v lobby, můžeme pozvat našeho kamaráda, což je asi ten nejrychlejší způsob. Každopádně, pokud nemáte nikoho, zajděte do komentářů, napište svůj nick, popřípadě napište potřebu pomoc a někdo se snad najde. Pokud ale ani tady nikoho nenajdete, tak jednoduše pozvěte randomáka. Trvá to trošičku díl, hodně lidí se napojuje kvůli tomu, že je to teď za dvojnásobky, pak se odpojí. Každopádně, když se někdo napojí, tak mu napište, že se jdete podívat do North Yangtze a on s váma půjde. Mně se to povedlo. Jakmile se spustí první job, tak řekněte svému kamarádovi, že se musíte eliminovat. Prostě pod sebe hoďte granát nebo cokoliv jiného. Pokud hrajete s randomákem, tak mu to napište. Tady tomuhle tomu klučinovi to chvilinku trvalo, než to pochopil, ale nakonec jsme se tam dostali. Jakmile se eliminujete, tak se vám automaticky startne druhý job. Jakmile se nacházíme ve druhém jobu, jednoduše ho zapněte, vezměte si opresora a lejte prostě za nosem tam, kde vidíte hory. No a jsme v North Yangtze. Teď ho můžete jednoduše s kamarádem prozkoumávat. Já jsem ještě potom zaletěl za tím randomákem, aby se podíval, protože mi psal, že úplně neví, kde to je, tak jsem pro něho doletěl, abych mu to tady ukázal. Dá se tady chodit na poměrně hodně místech, což jsem ani nečekal, protože všichni vlastně víme, že v North Yangtze se nedá úplně všude chodit kvůli tomu, že vlastně je to jenom prolog a tady tohle území je dělaný spíš jenom na začátek, na nějakou tu kratší oblast plus na nějaký ty cutscény. Já jsem se tady prošel pár lokací, které jsem chtěl vidět, podíval jsem se, každopádně mi napište vy do komentářů, kde jste byli, popřípadě do komentářů napište, jestli jste našli ten secret, kde je tady zamrzlej mimozemšťan. Pokud víte, o co jde, napište to do komentářů, pokud ne, tak vám to tady někdo vysvětlí, nebo si o tom uděláme video, ale tohle to zná tak 90% lidí. Pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete víc videí, dejte odběr, no a zatím, zdarec!